Ahoj, zdravím všechny a dnes se podíváme na nové iPhony. Je to iPhone 6 a iPhone 6 Plus a ještě jedna věc, takže o té si dnes všechno řekneme, protože včera byla speciální akce Apple, při které byly všechny tyto produkty představeny. Pojďme na to. Takže tady máme dva nové telefony od Apple. Navazují na velmi úspěšný minulý model iPhone 5s a jmenují se iPhone 6 a iPhone 6 Plus. Jak už jsem vlastně říkal v tom minulém videu, které bylo takové hodně o spekulacích a o tom, co by vlastně mohlo přijít nebo nemuselo, tak Apple představil dva vlastně telefony. První je iPhone 6, ten má nyní úhlopříčku 4,7 palců a druhý model je iPhone 6 Plus, který má úhlopříčku 5,5 palců a řadí se tedy mezi kategorii phabletů. Nové iPhony musí mít také nový design, teď taky nějaká ta evoluce tu musí být. Takže nové iPhony jsou více zaoblené a také jsou extrémně tenké. Apple říká, že u toho, že se ta tenkost pohybuje přibližně kolem 7 mm, což je velký skok oproti minulému modelu, který měl milimetrů 9. Takže jsou hodně tenké, ale přesto mají stejnou výdrž baterie, dokonce prý vyšší. S novým designem a telefonem také samozřejmě souvisí výkon a jeho hardware. Nové iPhony také proto nabízejí nový čip A8. Ten má nyní opravdu extrémní výkon a dokonce je prý přibližně 50krát výkonnější než první iPhone. Takže výkonu má na rozdávání, hry se na tom určitě budou dát hrát. A s novým procesorem také přichází nový koprocesor A8, ne, není to A8, prostě nový koprocesor a ten je nyní o polovinu úspornější. Procesory jsou samozřejmě 64-bitové, jako to bylo v minulých generacích a určitě vás také bude zajímat interní paměť. Interní paměť, tady se teď stane taková revoluce. Apple absolutně vypustil variantu 32 GB interní paměti a můžete zakoupit buď 16, 64 anebo 128 GB interní paměť v iPhone 6 nebo iPhone 6 Plus. Samozřejmě opět jsou tu velké skoky mezi těmito možnostmi, koupit si telefon, mezi těmito variantami. Takže mezi 16 a 128 GB telefonem bude nejspíše propast několika tisíc korun. Také samozřejmostí je paměť RAM, ale tady se očekává žádný skok, takže pořád 1 GB RAM a o tom se vlastně Apple ani moc nezmínil. Baterie se také tedy neúplně zvýšila, má přibližně 1800 mAh a měla by vydržet dostatečně dlouhou přehrávání hudby, přibližně asi tak kolem 40 hodin přehrávání hudby, přibližně 10 hodin na internetu nebo 13 hodin volání přes 3G. Jak jsem tedy říkal, tak nové iPhony jsou mnohem větší. 4,7 palcový displej, to už je takový, to je celkem ještě by se dal říct jako kompaktní telefon, ale 5,5 palcový displej iPhone, který je na iPhone 6 Plus, je opravdu velký. Jistě, ten telefon vypadá, že se celkem dobře drží v ruce, když je pořád velký. Na druhou stranu je velmi tenký, má celkem, dalo by se říct, úzké rámečky a celé to tělo je zaoblenější. S tím také, aby se zachoval retina rozlišení, tak bylo potřeba zvýšit kvalitu displeje. Takže menší 47 palcový model má rozlišení přibližně 1100 na 700 pixelů, takže je to pořád retina display a větší iPhone má rozlišení Full HD, to znamená 1920 na 1080 pixelů, což ho přináší do nějaké té pixelové citlivosti přibližně nějakých 400 pixelů na palec. Což je hodně a nové displeje jsou prý velmi pěkné. iPhone se také konečně poučil a převzal taktiku ostatních společností.
Protože nyní konečně pochopil, že je důležité nejenom mít například LTE, ale to už tam bylo, ale také NFC. Takže nové iPhony oba mají NFC. A s tím také přichází nový systém, který Apple nazývá Apple Pay, a s tím, nebo iPay, a s tím se bude moct bezdrátově platit. Jednoduše přijdete do obchodu a místo nějaké karty vezmete prostě telefon, přiložíte ho k tomu platebnímu terminálu a je zaplaceno. Vše prý bude dostupné během několika měsíců po většině Ameriky a časem se to třeba i dostane k nám do Česka. Tento systém by měl být určitě velmi zabezpečený, jak sám říká Apple, nikdo by neměl vědět vaše nějaké informace a Apple sám nebude ukládat tyto vaše data. U mobilních telefonů je také samozřejmě důležitý fotoaparát. Nyní Apple přistoupil, nebo spíše nepřistoupil na to zvětšování těch megapixelů, což dělají ostatní společnosti, například Samsung, který každý rok zvedne svůj fotoaparát o tak přibližně 3-4 megapixely. No, ale Apple si zase jede takovou vlastní cestu, takže nové iPhony mají 8 megapixelovou iSight kameru, ale má lepší světelnost a také je velmi důležité, že tyto iPhony budou podporovat Full HD při 30 nebo 60 fps, to znamená obrazu za vteřinu, takže Full HD při 30 nebo 60. Připomínám, že pro to, aby člověk normálně viděl to video jako plynule, tak stačí přibližně 30 těch fps. A už minulý rok nové iPhony ukázaly slow motion video, to znamená, že ta kamera točí při 120 fps, takže to je 120 obrazů za minutu a výsledný obraz se potom zpomalí, takže to video potom 4x pomalejší. Nicméně Apple nyní v té nové kameře najdete možnost i natáčet video v HD rozlišení při 240 fps za vteřinu, což je opravdu úžasné. Tím pádem, nebo není to úplně nějak úžasné, ale prostě pro všechny možné, pro někoho, kdo si chce natočit opravdu něco hodně pomalu, tak to bude vynikající. Protože 240 fps znamená, že to video potom bude zpomalit 8x a pořád ten obraz bude kvalitní, plynulý a detailní. Však Apple asi silně vytknul je přední kamera, která má pořád rozlišení 1,2 megapixelu. To není opravdu moc a když to srovnáme s ostatními vlajkovými loděmi, tak například jenom Huawei Ascend P7 nabízí snad 8 megapixelovou přední kamerku, která bere opravdu ostré fotografie a ta stojí 10 000 korun. 10. Na druhou stranu ještě jedna výhoda, na iPhoneu 6 Plus najdete optickou stabilizaci v těle toho fotoaparátu, takže video by mělo být mnohem plynulejší a v případě iPhoneu 6 najdete aspoň digitální stabilizaci obrazu. No a nyní se již pojďme podívat na poslední, ale přesto velmi důležitou věc, a to je dostupnost a cena. Nové iPhony bude možné si začít objednávat 12. září, ale to v Americe a několika dalších vybraných státech. A v 19. září 2014 se iPhony začnou prodávat. Bohužel jenom v 8 zemích. Mezi ně patří například Amerika, to je určitě jasné všem, Japonsko, Čína, nebo myslím, že je tam i Německo. Co se ale Apple zase tak nepovedlo, je cena. Ta se každý rok sice zvyšuje, ale tento rok to budou ceny vysoké. A nevím, proto si právě lidé měli kupovat iPhone 6 Plus, velký telefon, který může být až na 28 000 korun, když si můžou koupit například Samsung Galaxy Note 4. Je to vlastně tady nový telefon, má větší trochu displej, má hlavně ten stylus S Pen a vychytávky toho většího displeje. Sice jasně někdo může říct prostě nesnáším Android, seká se to, hlavně ten KitKat na tom není nejrychlejší, nicméně to je jenom taková prostě otázka. Kdo by to udělal? Asi teda milovník Apple. Takže tady nejlevnější iPhone bude možné si zakoupit za přepočtu 20 000 korun,
to bude tedy iPhone 6 s 16 GB vnitřní paměti, poté bude 64 GB vnitřní paměť, ta bude stát 22 000 a nejvyšší bude stát přibližně 25 000. Avšak tyto ceny jsou přepočítané z německého trhu, kde už víme ty ceny v eurech. A právě ta nejdražší varianta iPhone 6 ze 128 GB vnitřní paměti bude stát přibližně 900 €, to by mohlo být nějakých 25-26 tisíc a to jsou opravdu vysoké ceny. No ale iPhone 6 Plus, ten větší bratříček, bude ještě dražší. Ceny budou začínat na 22 000 za 16 GB verzi, pak za 64 GB verzi si zákazník zaplatí přibližně 26 tisíc a nejdražší verze může stát až 28 000 korun. Takže to je hodně. iPhone je opravdu podraží a já nevím, já už bych se ho nekoupil, prostě. Nicméně, to je všechno. Ještě bych dodal, že tedy Apple se to úplně nepovedlo. Sice konference byla asi super, ale jestli jste to někdo sledovali, tak ten stream byl teda dost jasný. Já teda nemám nejrychlejší internet, pořád mi to ale vypadávalo. Když to začalo, tak jsem tam měl nějakou čínskou tlumočnici, která pořád překládala, co tam kdo řekl. Vracelo se mi to, pak mi to vypadávalo, nechtělo to, prostě mi to odmítalo nějak pustit to video, takže jsem to trochu o iPhone 6 přišel, ne, jo. Ale zase budu mít tady dole v komentářích, tam najdete odkaz na sestřih a Apple určitě zase nahraje tu originální verzi té konference, která přibližně má 2 až 2,5 hodiny. A v příštím videu těším se na vás a podíváme se na ten One More Thing.